Ve dnech 6. a 7. června proběhlo ve spolupráci Českého zahrádkářského svazu a Základní školy Smetanova okresní kolo přírodovědné soutěže. Ta se uskutečnila ve čtyřech věkových kategoriích. Úkolem žáků bylo rozpoznat nejen jednotlivé rostliny a živočichy, ale i nerosty a horniny. Soutěž se odehrávala v učebně biologie v přízemí školy, kde byly jednotlivé soutěžní exponáty vystaveny na školních lavicích. Tohoto klání se zúčastnilo 9 škol a celkem 70 soutěžících. Za zmínku jistě stojí vítězství družstva pořádající školy v nejstarší kategorii a individuální úspěchy žáků základní školy Ronov. Pořadatelé všem zúčastněným děkují a těší se na další ročník.